Kompletní rybářské vybavení nakoupíte online na alza.cz. Česká republika je sice malinká zemička, ale máme tu mnoho úžasných talentů. A to i v rybaření. Je to asi 2 roky, co jsem byl na procházce kolem Máchova jezera, kousek máme chatu. A u lávky tam byl schovaný v rákosí mladý klučina, který mě pozdravil na dálku, pak mě doběhl. A začali jsme si spolu povídat a vyklubala se z něj vidra rybářská, myslím to v tom dobrým. Ondra Klíma, který na Máchově jezeře chytá nádherný ryby. No a Ondra bude naším dnešním průvodcem na Máchově jezeře. Ahoj. Nazdar. Ahoj. Čau. Ahoj. Kde máš pruty? Vody. Už jsi něco chytil? Jo, 7 kaprů a 3 mi spadly. Super, tak to vypadá, že to bere. Jo, akorát, že teďka to chvilku přestalo, takže snad to přijede zas. To je asi tím, že přijíždí kamera. No, je to možný, no. Hele, pojedu za tebou. Jo. Super, tak jedem. Tak to je Ondra. Místní vidra. Jak jsi se vlastně, Ondro, dostal k rybám? No tak k rybám jsem se dostal prý už od narození a dostal mě k tomu táta a děda, takže... No já jsem slyšel, že už se prý narodil s prutem v ruce. Jo, tak říká se to, no, nevím, co je na tom pravda, ale už jako malý, tak si pamatuju, že jsme s dědou chodili chytat běličky, takže asi to bude pravda, no. Vášeň na celý život. Přesně. Řekni mi, Ondro, je to teda Máchovo jezero nebo Máchův rybník? Mám v tom trošku hokej. No tak jmenuje se to Máchovo jezero, ale jinak dřív se to jmenovalo Velký rybník, ale je to v podstatě rybník, ale jmenuje se to jezero, no. Velký rybník to doopravdy je. Kolik to má hektarů? To je obrovský. Má to 278 hektarů, takže je to celkem velký, no. 7. v pořadí rybník v České republice. Jsem zvědavý, co teda dneska spolu chytíme. No já taky. Co tu plave za ryby? Nějaký kapři, amuři, candáti, štíky, sumci, céni, plotice, perníni. V podstatě všechno, kromě pstruhů. No. Ona to vlastně není voda Českého rybářského svazu. Je to taková soukromá voda, městská voda. Jak to je? No, je to sportovní rybolov Máchovo jezero. Má taky rekreační ruch, takže... Je to tady celkem divoký, no, občas. No, vidím, když vidím tady lodě a tady surfy a windsurfy a rybáři a plavci a koupáči, tak to musí být občas pěkný maso tady, ne? No tak to jo, jde o to, na jakém místě se sedí, takže je to celkem v pohodě, když si člověk vybere dobrý místo, takže. Tak když chceš pozorovat holky, když k pláži a když chceš chytat ryby, tak jdeš do Borovic. Přesně. Chceš tam ty ovesné vločky? No já s tím vůbec nemám, Ondro, zkušenost, ale milé rád si nechám poradit. No. Ještě jsem na olůvko nikdy ovesné vločky nedával. No. To je úplně moje poprvé, ti musím říct. Dával jsem tam různé obalovací pasty a tak, ale ovesné vločky ne. No to je v podstatě to samé, ono. To tam pak udělá takový velký moučný mrak a ty ryby to mají tady rádi. Je to s tou kukuřicí, jenom to olůvko je pak trochu těžší. No. Jestli to máš ověřený, klidně mi to tam prdni.
dobrý a můžeš to tam nahodit. Bezva, kam bys to doporučoval, hle? No tak 2 metry od kraje té trávy, takže někam tam. Tam takhle, jak končí ta tráva, tak trochu doprava, jo? No spíš trochu doleva, od toho konce té trávy trochu doleva, no. Jo, OK. Řekni mi, jak si na takhle velký vodní ploše vybíráš místa? No tak vybírám si místa podle počasí, podle vodních porostů a taky podle toho, kde je klid, nejezdí lodě, parníky, kde se lidi nechodí koupat. To je tady asi velká kapitola, viď? Protože no. Je to... Ajajajajajo, záběr, záběr! Super! Je tam? Tak jo. Jsme se akorát bavili, jak si vybíráš místa a... Vybrává asi tam? Dobře, no. Kapr jasně prokázal, že místo si vybral správně. Jak to vůbec ale nejradši chytáš? No tak nejradši chytám na kukuřici pod háčkem ze dna, k tomu PVAčko nebo ty ovesní vločky, jak jsme už dávali na olůvko. A pak už to je jenom na nich, no. A co plovky? Používáš tu třeba plovky? No jako zkouším to, ale moc na to nejdou. Tady spíš ta kukuřice ani na koule tady moc nejdou, takže... To je zvláštní. No. Ale vyprávěl jsi mi, že jste chytili nějakou velkou štiku tady na plovku. No, to chytil kámoš. Chytili jsme ji jako dohromady, protože zajela do větví, tak jsme u toho byli fakt si oba dva. A to bylo plovka asi 5 čísel nad dnem a záběr jako od kapra byla tam, no. A když jsme u těch dravců, chytáš tu i okouny, candáty, štiky? Jo, ale ty jsou do září hájený, takže se tu můžou až od září. A to pak je taky pěkný rybaření. Takže to pomalu není den, co jsme nechytli štiku. A chytáš na rybičku, mrtvou, živou nebo vláčku? Na rybičku se tady nesmí vůbec, jak mrtvou, tak živou. Takže se tady může jenom vláčet, no. Tam. Ještě se mu nechce. Už tam je. Děkuju. Mám radost. No. Takhle si chytit první rybu na úplně nový lokalitě je vždycky zvláštní pocit. No. Tak paráda, ne? Jo. Já jsem nadšený. Jo, a taky. Tvoje první ryba z mácháče a hnedka kapřík. Jo. Jo. Hlavně to podezření na cejna a vyvětná somilu. A o tom to přesně, že to nemusí být vždycky mega ryba, ale hlavně, že je radost. Jo. Ale mám tolik velkých ryb chycených, ale z tohohle mám fakt radost. Jo. Nová lokalita, krásná rybka. Tak hurá do vody, ať roste dál. Přesně. A snad někdy v budoucnu zas. Ale, tak to bude větší. To. Kamaráde, pěkná ryba. Aj v háji. Ne. Aj v háji, ale koukej ten závar. Dobře mě sroloval. No jo. Ten řekl jenom čau. Kamaráde, a on to o něco? Přefik. Koukej. No. Jo.
slabý fluorokarbon a zabrala trošku jiná ryba, než jsme čekali. To vypadá, že super mega bouřku jsme přežili. Ondra odjel hrači domů za rodičema, nebo respektive rodiče ho stáhli. My jsme tady s Martinem zůstali a ještě trošku prší a kapřík nás odvděčil za vytrvalost. Máme 20 minut do půlnoci, i tady platí denní doba lovu, takže ve 12 končíme. A ráno přijede Ondra a vyzkoušíme ještě ranní rybařinu. Takže dobrou noc. Super! Radost veliká, děkuju. Tohle už připomíná kapra. Jo. Krásná ryba. Krásný kapra. Bojovník, viď? Jo. Úžasný bylo, jak když to rozjel, jak rovnou vystřelil k hladině. Takovýhle podobný záběr jsme měli včera a oni jsme přišli. Možná i větší ryba. Tak šup s ním zpátky do vody. Odplave. Paráda! Ondro, díky moc. Jo, mám radost. Přece jenom jsme toho většího kapra aspoň o něco přelstili z Máchova jezera. Mám radost a byl to parádní den, včera odpoledne, dnešní ráno. Jo, kanku, já jsem taky šťastný. Vytáhl jsi nejenom malýho, ale i velkýho kapra.
A vlastně jsi to i říkal, že kdybychom vytáhli aspoň 5-kilovýho, bylo by to super. No vidíš, a povedlo se. Jenom se povedlo. No tak doufám, že se tu ještě někdy potkáme. Jo, třeba na podzim na váčení. Tak, díky za pozvání. Jo. No a příště se uvidíme opět s někým a někde u vody. Petru zdar. Petru zdar. Kompletní rybářské vybavení nakoupíte online na alza.cz.